Takže čest, dneska vám ukážu jedno tajemství vlastně Minecraftu, co asi už všichni ví, podle mě. A zjistil jsem to teprve před 4 dnama. A dneska jsem se rozhodl s mým brachou, s Batmanem, vám to ukázat. Takže, dejte create new world. Dejte si třeba, já nevím, creative, jako pojmenujte. Tak, jedno. O, načítej, šipy. Takže teďka si dáte, prostě si vytvoříte čítku. Je tam nějaké věci, třeba meče nebo něco, nějaké kostky, to je jedno. Potom mám třeba i čistky. A... A teďka tam vlastně si dám, já nevím, tam můžete dát cokoliv prakticky, očarovaný meč, luk, všechno možné. A potom vlastně přijde ta nejhlavnější část toho tajemství, že dá takový týdl. Čítej. Teďka nám tady, že to chci změnit. Tam survival. Dobře, tak. Teď se dívejte, teď jsem v survivalu a fakticky takhle si ulehčíte všechno, můžete si postavit, já nevím, barák v creativu a pak to jenom změníte do survivalu a máte tu všechno, co k tomu třeba potřebujete. Jo, takže tady tohle se mi nejvíce líbilo, že jsem to našel. Je to výhodné, že postavíte prostě nějaký barák a i hradby a pak to jenom přepnete do survivalu. A máte to vlastně postavené, ale musíte sbírat nějaké suroviny. Takže tady tohle je pro dnešní video vše. Loučím se s váma. A doufám, že vám to někomu pomůže. Jo, takže zatím, ahoj. Sakra.